tohle tak bude takový trošičku jiný video, než to, co jsi zvyklý. A chci mluvit o dnešku, co se dneska stalo a jak se mi dneska povedlo být extrémně produktivní. Já jsem si řekl, že když budou svátky, teďka budou Velikonoce, tak prostě, že jsou státní svátky, nemusím do práce, tak tohle to můžu využít k tomu, abych byl prostě jako extra produktivní. Takže prostě zamakám na videích, udělám spoustu videí, dodělám ten kurz, udělám všechny prostě potřebné věci pro komunitu, napíšu e-book, který jsem chtěl napsat a fakt jako chci to udělat ještě hodně, že jo? A reálně můj den vypadal tak, že jsem vstal 7:30, šel jsem se na 10 minut projít, od té doby jsem si sedl k počítači a od 7:30 do 14:30, tak od té doby jsem naskriptoval 10 videí, natočil 10 long form videí, 3 videa jsem stihl editovat, pak jsem se najedl, snědl jsem celý kuře a teďka pokračuju, takže mi zbývá ještě editovat 7 videí a je teprve 15 hodin, že jo? A já si říkám, že ty vole, tady jsou lidi, kteří třeba říkají, že nemají na to vydávání videí čas, protože je to jako hrozně time consuming a třeba kvůli tomu tak vydávají jenom jedno video za 2 týdny. A já jsem za půl dne byl schopný udělat práci tady těch lidí, která jim trvá třeba 3 měsíce. Tak jako, kde je ten problém, že jo? A identifikoval jsem prostě konkrétní věci, které jsem já dneska implementoval a udělal k tomu, abych byl schopný za pár hodin naskriptovat 10 videí, natočit 10 videí, 3 editovat a ještě budu pokračovat. První věc tak se váže k dopamínu a distractions. Udělal jsem to, že doteďka tak mám zaplay režim letadlo. Jsou 3 hodiny odpoledne, já jsem si pořád nevypl režim letadlo. Druhá věc je, že jsem se snažil co nejdelší dobu nejíst. Ať je ten můj mozek furt v takovémto módu, že chce lovit, ať se plně soustředí. A i když jsem vstal 7:30, tak první jídlo jsem měl až ve 14:30. Tím pádem jsem eliminoval veškerý distractions, co nejvíc jsem posunul jídlo, takže můj dopamin byl prostě na dost velký hladině už prostě rovnou, že jo. Další důležitá věc, kterou jsem identifikoval, která mi pomohla k tomu udělat za pár hodin víc práce, než většina lidí udělá za několik měsíců, tak bylo to, že jsem měl jako jasný intention toho, co dneska chci dělat. Já jsem jako věděl, že buď potřebuji makat na kurzech, a nebo potřebuji udělat prostě spoustu videí, ať jako mám náskok na ten týden, že jo. A co jsou jako tásky, které tohle zahrnou? Skriptování, editování, natáčení, to je všechno. Takže jsem si říkal, že jediný, co můžu dělat, je prostě tohle. A jediný, co jsem dělal, tak bylo tohle. Jako, takhle je to jednoduchý. Jako víš co, za mě fakt pokud jako eliminuješ veškerý distractions, máš na čem makat, víš, co chceš dělat, prostě následuješ rutinu a jenom se chováš jako robot a děláš to, co víš, že máš dělat, neskurvíš si ráno dopamin tím, že prostě vezmeš telefon, přečteš si notifikace, začneš scrollovat a Bůh ví co všechno. Tak to jako není nějaký secret produktivní hack, prostě žádný, já nevím, pomodoro techniky, odměňování se a Bůh ví co všechno. Prostě reálně jako vstát a začít jako makat na tom, co chceš, nedistraktovat se, nedávat si nějaký zbytečný dopamin, je za mě všechno, co potřebuješ k tomu, a ještě teda ten jasný plán, jako co máš dělat, tak je všechno, co potřebuješ k tomu, abys prostě byl produktivní. Jako tady za mě fakt jako není nic prostě speciálního a veškerý takový ty videa, na který se díváš, prostě top 5 hacks jak to be productive, tak jsou totální ztráta času, protože ty moc dobře víš, co máš dělat. Ty moc dobře víš, že nemáš ráno sahat na ten telefon. Ty moc dobře víš, že si máš prostě sednout a jít dělat tu věc a ne scrollovat na telefonu. A stejně to děláš. Takže tyhle videa ti nepomůžou. A reálně pokud chceš praktický step na to, jak být zítra extra produktivní, tak jak říkám, měj jasný cíl, jest co nejpozději můžeš, vypni letadlo co nejpozději můžeš a jediný tásky, který si můžeš dovolit dělat, tak jsou k tomu tvýmu cíli. Takže pokud tvůj cíl je třeba naučit se hrát na piano, tak jediný, co můžeš dělat, tak je hrát na piano, učit se, jak hrát na piano, učit se noty a já nevím, dělat nějaký prostový cvičení, nebo já nevím, co se dělá, ale prostě chápeš ten point, že jo. A fakt jako mě fascinuje, že většina lidí si myslí, jak prostě extra maká, jak jsou jako produktivní, jsou furt busy a podobně, ale reálně, když jako odstraníš veškerý distractions, tak ty jsi schopnej reálně za pár hodin udělat víc práce, než většina lidí za pár týdnů. A jediný, co tomu stačí, tak jsou tyhle kroky. Tak jo, tohle to bylo trošku jiný video, protože momentálně se mi tady exportuje moje video, který jsem dneska natočil, třetí, který jsem teďka zeditoval. A tak, tohle to bylo všechno. Pokud chceš vybudovat stejně extrémní disciplínu jako já, tak dole v podpisku máš odkaz na extrémní disciplínu. Připoj se, rozebírám tam veškeré koncepty extrémně do hloubky, jak konkrétně si můžeš vybudovat svoji disciplínu a vidíme se do videa. Čus.